Pojďme si raději ještě zopakovat výherce dnešní tomboly. Klobásu a pivo od Míry Dalíka získává držitel zpravodaje s číslem 9. Další klobásu a pivo v klubovně U Dalase získává držitel zpravodaje s číslem 14. Další klobásu a pivo u Míry Dalíka získává držitel zpravodaje s číslem 145. Menu v bufetu u Svatoňů získává držitel zpravodaje s číslem 5. Další menu v bufetu u Svatoňů získává držitel zpravodaje s číslem 43. Volnou vstupenku na koncert skupiny Horkýže Slíže získává držitel zpravodaje s číslem 40. Další volnou vstupenku na koncert Horkýže Slíže získává držitel zpravodaje s číslem 61. Též cenu získává držitel zpravodaje s číslem 45. Po skončení zápasu si své výhry můžete vyzvednout v klubovně. Hosté o poločase vystřídali, hřiště opustil hráč s číslem 16 Martin Motejzík, kterého nahradil hráč s číslem